No na reportáž. Pavel Svoboda totiž zase vyrazil do protonového centra, takže se tam podíváme, co pro nás natočil právě teď v další reportáži. Opět vás zdravíme po nějaké době z protonového centra. Mám tady celkem 4 hosty. Po mé pravici v bílém zdejší lékařka paní doktorka Barbora Ondrová. Já vás zdravím, paní doktorko, dobrý den. Dobrý den. Než se obrátím na druhou stranu, nezdvořili, nechám další hosty ještě odpočívat. Řekněte, vy se specializujete na léčbu dětí tady. Náš pacient, kterého představíme klidně dopředu, to je Andrej z Ruska. Jak se vůbec děje, že se tady léčí děti ze zahraničí? Tak ta spolupráce vlastně probíhá na úrovni lékařů, kteří k nám ty děti odesílají. Konkrétně s Ruskem je velmi dobrá spolupráce. Andrej se k nám dostal vlastně tak, že oni už v průběhu té léčby, protože mu se léčí několik let, zvažovali jednou ozařování, které nakonec se rozhodli neudělat. Bylo to z důvodu, že při lokalizaci toho nálezu by Andrej byl vystaven poměrně výrazným vedlejším účinkům, takže potom to ozáření nahradili chemoterapií. Andrej byl celkem dlouho v pořádku, ale letos na jaře se začal znovu léčit, vlastně protože nemoc se vrátila. Teď už ho v době, kdy to ozáření by měl mít, odeslali k nám. Trošku laicky, co Andreje trápí? Andrej má podtyp nádoru takzvaný rhabdomyosarkom, což je nádor ze svalových buněk. Je to jenom poměrně malý nález, ale nepříznivě uložený. Proč protonovou terapii použít zrovna pro děti? Tak u dětí obecně, protože výsledky dětské onkologie jsou v posledních letech excelentní, většina pacientů se vyléčí, tak profitují z té vlastně snížené pozdní toxicity, to znamená opět trošku laicky řečeno, ty pozdní následky ozařování dokážeme snížit, nebo pravděpodobnost těch pozdních následků dokážeme snížit, takže ta kvalita života dětí potom vyšší než po klasické léčbě. Kolik času tady zpravidla děti nebo obecně pacienti stráví? Tak v průběhu vlastně jednotlivé denní návštěvy, Andruša k nám nemusí být uspaný, protože on je velice šikovný chlapeček, takže i když je malý, tak to zvládá bez uspání, tak je tady tak půl hodinku, 3/4 hodiny, záleží, jak dlouho v podstatě i chce, protože samotné záření u něj trvá asi minutku. Tak teď se budu věnovat ruskému jazyku, jako u maturity. Paní doktorko, děkuji zatím. Takže po druhé straně, po mé levici, je maminka Anna s Andrušou, to už víme, a také překladatelka Žareta. Já vás zdravím všechny tři. Dobrý den přeju. Začneme u toho, jak se dostal Andruša sem do České republiky. Jak se to všechno stalo? Anička, rozkažte, pažalosta, jak vy popali v Českou republiku na léčení? Jak vy uznali o centru a jak vy popali k nám? У нас есть отзывы наших знакомых, друзей по несчастью, с которыми мы лечили в Санкт-Петербурге. Они осенью того года они прибыли сюда на лечение протоновое, и они остались довольны результатом. Všechno začalo z toho, že oni mají známí, kteří se na podzim se u nás byli na léčbě v Centru protonové terapie a doporučili tuhle léčbu. A samozřejmě a paní Anna to využila. Andrušo, jak se ti tady líbí? Andrušinka, jak ti zde nравится v Praze? Хорошо, nice. Strašně moc. Strašně moc se mu tady líbí. Přestože jsi tady vlastně v nemocnici, připadáš si jako v nemocnici? Андрюшенька, а ты вот сейчас находишься в больнице. Вот ты себя чувствуешь как в больнице, как в обычной больнице? Как на иглах. Как на иглах. Но вполне как в обычной немоцнице, не. Спишь, он себя чувствует как такой гравый немоцнице. Tak to je asi účelem i téhleté léčby. Já vám moc krát děkuji a přeju vám všem, aby Andrej byl co nejdřív zdravý. Díky moc. My vám želujeme, aby Andrej byl pestrý vyzdravil i aby vy byli dovolni léčením u nás. Držíme palce, děkuji moc.